Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Ondřej Vykrycký. Dobrý večer, pane profesore. Dobrý večer. To jste přinesl takový dárek, tak krásný od vás. Děkuji moc krát. Pan profesor doktor Ondřej Vykrycký je přednosta kliniky nefrologie a transplantačního centra IKEM. Jako transplantačního centra všeobecný transplantace nebo transplantace všeho druhu. V principu to tak je. Že jo? Vám se transplantují ledviny nejvíc. Nejvíc. Játra, srdce, slinivka. Prosím vás, ne, tak děkuju moc krát. Prosím. Ty ledviny jsou tady. Jo, tady jsou malý ledviny takový, jo. To je divný, když si člověk nalejvá a kouká, co si ničí zároveň. Si neničíte. Neničí. Prosím vás, ale pane profesore, tak ona ta transplantace, dokonce myslím i podle vašeho vyjádření, my jsme v tom docela dobrý, ne? Jako z hlediska evropské úrovně, ne? No já myslím, že jsme skoro na špici. Na špici. Hm. Ale za náma to nějak prej slábne už jako směr na východ. Ano, není to jenom v této oblasti medicíny, bohužel, ale i v dalších. Ale... I v dalších? No samozřejmě, ale... A kde je ta hranice taková, kde to jako povadne už trošku? Tak, aby jsme někoho neurazili. Ne, no neurazím, ale řekneme si to zeměpisně, tak, jako myslím, tak. Že, myslím si, že to je na řece Moravě. Na Moravě, jo. Hmm. Na řece Moravě, to je blbý, to je blbý. No, ale s tou transplantací, ta transplantace ledvin, ta vlastně se dělá docela dlouho, že jo? Od roku 66. Od roku 66. A prosím vás, já na to mockrát myslel vždycky, tak tam už je vypracovaný ten systém dárců a příjemců, tak jak dlouho ví třeba příjemce, nebo takhle, příjemce je zařazený do pořadníku, že jo? Ano. A to je podle závažnosti onemocnění taky? Je to podle biologické míry schody, takže ne podle toho, jak je on nemocný, ale podle toho, jaká je šance, že ta ledvina, která mu bude přidělena, vydrží dlouho. Aha. Znamená, není dobré alokovat ledvinu někomu, o kom vím, že tu ledvinu ztratí velice rychle Aha. nebo okamžitě na operačním stole pro chirurga. Takže to je něco, co my musíme respektovat. Jo, že byste mu dali novou ledvinu a ona by byla za chvíli rozbitá. Přesně tak. Takže my to děláme proto tak, aby jsme umožnili prostě tomu pacientovi co nejdelší život s tou funkční ledvinou, ale to je samozřejmě ta naše snaha, ale snaha, ne vždy se to podaří. Povede. No a vy dostáváte nějaký zprávy, kde jsou ledviny k mání nebo co? Ledviny máme jsou... v Argentině teď 5 ledvin v Buenos Aires. Ledviny máme k mání. V principu máme dva typy dárců. Ano. Dárci jsou žijící, těch je míň, ty se rekrutují, řekl bych, z rodin těch příbuzných, tam je to jasné. A nebo jsou ty dárci zemřelí, ale to jsou dárci ze smrti mozku především. Ano. Co má, ty leží na nějakých jednotkách intenzivní péče, anesteziologických odděleních a mají prokázanou smrt mozku a potom se stávají dárci. Takže my spolupracujeme vlastně se stovkami referujících nemocnic Aha. po celé České republice, které nám referují ty dárce. No ale tak máte nějaký přehled, databázy a teď vidíte, pak, jak se to dělá s převozem té ledviny, to musí jít nervák docela, tam je nějaký čas limitovaný, ne? Tak konkrétně ledvina od odběru do transplantace vydrží poměrně dlouho, to není jako srdíčko nebo játra, tak tam ta doba je až 36 hodin. Ledvina 36 hodin, to se dá jít vlakem s ní. To se dá, to stoprocentně, ale samozřejmě ty běžný čas ty doby studené ischemie, jak my říkáme, je kolem dneska 16-17 hodin, což je dostatečné. A vy jste zmiňoval, že játra to mají kratší, jo? Játra jsou zhruba 5 hodin. 5 hodin. A srdce? Taky tak podobně. 5 hodin. 6 hodin. A tak to, ono to je v nějakém roztoku nebo co, že jo? No v roztoku to úplně není, ty orgány jsou položeny na ledovou tříšť, my nesmí být Jo, tak ryby se vozejí čerství. No vlastně to je... To je stejný, že jo? Čili je to na ledový tříště a teďko s tím jede někdo autem? Tak záleží, jestli ten odběr toho orgánu je v transplantačním centru, třeba u nás. Tam se teda přiveze ten dárce jako člověk. Ano. A nebo se odebere
Ten orgán a ostatní orgány v takzvané dárcovské nemocnici, což může být v Mostě, může to být v Chomutově, může to kdekoliv. A pak se teda vezou ty orgány. Jo, já měl známý, ten s tím lítal. Ano, že to z větší dálky, tak to tak je. V případě třeba mezinárodní výměny, která u nás je relativně vzácná, ale když je někdo, kdo čeká na ledvinu, to asi ne, ale v případě třeba na transplantace plic nebo na transplantaci srdce, tak už potom teda letí buď vrtulník nebo letadlo, ale je to spíš vzácnější. No ale tak ta transplantace, to se taky pořád zdokonaluje, ne? Díky rozvoji vědy, ne? Neuvěřitelně. Jo. Za těch 57 let od těch pionýrských dob až do rutinní metody. No, protože vlastně dřív to bylo riziko pokus omyl, udělala se transplantace a pak se čekalo, jestli to mělo cenu, že jo? Je to tak, vlastně to naše poznání je postaveno na právě těch pokusech a omylech těch učitelů, těch našich zakladatelů, kteří položili základy tohoto oboru a my v tom pokračujeme a snažíme se to ještě více zlepšovat, ale ty začátky byly opravdu pionýrský a byl to nesmírný obdiv, musíme cítit těm lidem, kteří s tím začali. No to určitě. A co je dneska takový hlavní problém, že lidi mají vůbec ty ledviny nemocný? No, kromě, že dostane nemoc nějakou nebo tak. Jako říkáme, že nemoci ledvin do značné míry souvisí s civilizačními onemocněními, což znamená s obezitou, cukrovkou, vysokým krevním tlakem. A tyto tři choroby dohromady obnáší více než 70% všech chorob ledvin, které máme. A potom to, jak jste zmiňoval, že někdo teda získá nějakou nemoc, tak to jsou vlastně spíš vzácnější nemoci. No a jak je to s alkoholem? No, s tím vždycky strašejí člověk, když něco pije, tak pak říkají. Jednak se říká, že pivo proplachuje ledviny, to si vymysleli pivaři asi, ne? Tak já si myslím, že byste našel možná mezi urology, které léčí kameny ledviny, právě řadu těch, kteří řeknou, tak pijte plzeňské pivo, že to dělá dobře na ledviny. Především jde o to, že jde o ten objem tekutin, který ty pacienti vypijou, protože někteří pacienti, kteří mají kameny ledviny, tak pijou málo, takže proto se má pít více. A teď pivo se pije hodně, teď všichni chodí s těma flaškama a furt popíjejí. No to zase až moc. To zase musí a ty mladí furt dumlají jako něco? To už, tohle už jako, myslím, že už je, jako, že už je to opuštěný, to je to doporučení. Člověk by měl pít nějaký 2-3 litry denně, ale pak už je to skoro psychiatrická úchylka, kdy některé dívky, že přijdou třeba na vyšetření do nemocnice a mají nějakou basu, prostě těch pet flašek, které si sebou vezmou, to už není normální. A voda jde úplně vypláchnutá domů. Něco na tom je, co říkat. Jo. No ne, to dělá ona, to jako, nebo on. Ne, ale já se si to všim taky, oni to mají pořád sebou a on každý dvě věty se napije, on je to takový tík už potom. Je na tom psychická závislost. Psychická závislost, jak se tomu říká? Tak tomu se může říkat diabetes insipidus. Který insipidus, jo. To je závažný. Slučí do toho. Já vám naliju taky, nebojte. No ne, tak ono se to hrozně propagovalo, z toho to vzniklo, že se furt říkalo, že málo pijeme. No tak všichni začali hrozně pít, protože to vypadalo, že to je klíčová věc, že budeme hodně pít, že budeme úplně zdraví, no. Tak jsou dokonce lékaři mezi plastickými chirurgy, kteří říkají, nepijte, protože nebudete mít žádný otoky v obličeji. Takže ty říkají pravý opak, ale já myslím, že ten racionální příjem tekutin a stravy je prostě normální. Prosím vás, já si jenom s váma mluvím a začnu mě tlačit tady vzadu. To budou záda spíš. Ne, ale jak poznám bolest ledvin? Tak ledviny moc nebolí. Nebolí. Jo, to je jejich taková finta, že lidi říkají, bolí mě ledviny, ale oni bolí záda. Bolí je záda. A ledviny bolí pouze ve výjimečných situacích, které jsou opravdu raritní, typu jako zánět ledvin, typu zánět pánvičky ledviny, což je taková kolika, těžká bolest. Ale ledviny u chronických nemocí nebolí. A když třeba má někdo kameny, tak ta ledvina ho bolí kvůli tomu, že to tam je nějak neprůchodný, nebo? Tam bolí vlastně průchod kamene močovodem, kdy ten kámen jak postupuje, tak samozřejmě vzniká ta kolikovitá bolest. Ten kámen jak postupuje, tak to velmi bolí. No a ty dnešní nejmodernější způsoby jsou jaký? Co dneska je ten největší progres jaksi světový v transplantacích? No, tak my se teď snažíme všichni dohromady nějakým způsobem udělat to, aby ty ledviny fungovaly co nejdýl. Jo? A to je trošku problém, že existuje skupina pacientů, kteří mají protilátky proti druhým lidem. To mám já taky, no. No, ale my to ale umíme změřit.
A zjišťujeme, že tyhle ty pacienti prostě tu ledvinu ztratí brzo, bohužel. Takže teď se snažíme, a to, co je úplně nový, že se snažíme tyto protilátky z těla odstraňovat, máme k dispozici nové léky, které toto umožní, takže potom můžeme transplantovat lidi, které jsme v minulosti nebo to dopadlo vždycky blbě. Já vím, a to, když to dopadlo blbě, to bylo, že ten jeho organismus se bránil té ledvině a tam hrály roli krevní skupiny, nebo co? Jednak krevní skupiny a protilátky proti krevní skupině, anebo protilátky proti těm antigenům. A jak je na tom nula negativní? Nula negativní na tom blbě? Blbě, no, to věděl. Já jsem se ptal, Havul, no. Já jsem taky nula. Vy jste taky nula negativní, no. A je to tím, že v čekací listině ty nuly negativní čekají nejdéle. Nejdéle, no, tak a můžeme dát někomu co, kde co, že jo? Nic. No a jako z hlediska těch ledvin, to je stálý množství, nebo to přibývá, myslím, jako zdroj? Počty transplantací rostou, což je hrozně dobře. Když jsem začínal v začátkem 90. let, tak se provádí nějakých 60-70 transplantací ledvin fikemu a teď se provádí 300. 300? 300, takže to je opravdu, my jsme obrovský centrum. A co se týče těch pacientů, tak oni samozřejmě přežívají, což je perfektní. A také ty počty rostou, takže je docela velká šance, že naši kolegové, ať už pracují jako praktičtí lékaři nebo internisté, tak potkávají ty naše pacienty. To není žádný unikát. Unikátno z republice asi 5000 pacientů, kteří jsou po transplantaci ledviny, asi 8000 pacientů, kteří jsou po transplantaci jakéhokoliv orgánu a v IKEMu jich sledujeme skoro 5000. No, jsme na vás hrdí, i na IKEM. Děkuji. A těší nás, že máme lidi jako jste vy. Profesor Ondřej Viklický. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.